Já jsem Lukáš a jezdím na skateu. Ke skateboardingu, nebo spíš longboardingu jsem se dostal tak, že jako každý kluk kolem 10 let chtěl jezdit na skateu. A teďka si koupil longboard, abychom se tak nějak zblížili a zjistil jsem, že to jezdí mnohem líp po asfaltu, protože na nějaký skoky a tak jsem nebyl, tak jsem začal jezdit na longboardu a nějak mě to chytlo, už mě to drží. Nejvíc mě na longboardingu baví taková ta volnost pohybu. To, že fakt si můžu najednou dělat, co chci a strašně mě baví ta parta těch lidí. To je skvělá věc. Nejlepší pocity jsou při závodech, protože já nevím, jedu třeba 75 za hodinu a je tam přede mnou zatáčka a to rozhodnutí, jestli do ní mám brzdit nebo nemám, mám na to 2 vteřiny, ale jako je to takový to, tak mám brzdit nebo nemám, tak mám nebo nemám. Už to není ani tak jako radost, jak životní styl, že bez toho bych už nemohl být, takže každá volná chvilka, co mám, tak je na prkně. Ať už jedu pro rohlíky nebo prostě skateovat. Vždycky jedu na prkně.